Já krásný den. Já mám dnes téma, které se týká lidského těla a těch způsobů, kterými nebo skrze které se můžeme na sebe podívat, vnímat se, jo? Nebo cítit. No, tak vím, že jsou třeba nějaké dva základní. Ten první známe, na něho zvyklí, to je ten pohled, že se na sebe dívám jako na fyzické tělo. A když se třeba takto dotýkám, tak ten dotek je fyzický, to znamená víceméně povrchový. Jo? Často tam ani nemáme pozornost. Můžeme mít, ale ta naše zvyklost, ten pocit z toho je, že takto se dotýkám povrchu těla. No a ten druhý způsob vnímání je, že sebe vnímám energeticky, že jsem s energií. Jo? Představím si to, že ruce mi vychází, třeba v tomto případě, který si ukážeme, ruce mi vychází energeticky ze srdce a ta energie pokračuje pořád dál. Jo? Takže když se takto teď dotýkám energeticky, no, můžu si představit, že z konečku prstu vychází mi energie, no tak mi to tam dává jinou možnost a to je, že už se tam ztrácí nějaký limit, nějaké ohraničení. Jo? Když si to zvolím, že teďka se takto dotýkám energeticky a to působení se neděje jenom na povrchu, ale v hloubce, uvnitř. Tak mi ten pocit v těle dá na vědomí, že se to děje. Jo? Pak je tam taková možnost, takový úhel pohledu, který přichází třeba z poznatků moderní vědy, z kvantové fyziky, nebo můžeme podívat pohledem tradiční čínské medicíny, nebo kdo praktikujete qigong. Skrze to se ukazuje, jak je všechno se vším propojené. Jo? Když si to zvolím, že teď se dotýkám, není to jenom v hloubce, není to teda jenom na povrchu, je to v hloubce a mám tam pozornost. A zvolím si, že se že v této chvíli, jo, dotýkám celého těla, protože to jednak to se mnou rezonuje, tady ten pohled moderní vědy, všechno moderní vědy, a ano, přidávám kvantové fyziky, všechno je se vším propojené. Jo? Tak my se na to umíme všichni naladit v momentě, kdy zpomalujeme, jo? Nebo se zastavíme. Když se posadím do meditace, naladím se na sebe, že to moje tělo je z energie, není ohraničené. Jo, tu pozornost stáčím dovnitř sebe. Zanořuju se do čím dál větší hloubky, tak se mi tam jednak ukazuje, může to tak mít někdo přes obrazy, anebo přes takové vnímání, že to tam znám, že je
že je to něco, co důvěrně znám. Jaké jsou pak ty možnosti, když se takto začínám dívat a cítit se? Jo, jsem uvnitř sobě, no tak jednak. Se mi to uvnitř té hloubce ukazuje, že podstata všeho je energetická a navíc, jak se tam dostávám, rozpomínám se, čím dál, jak to znám, no tak spolu s tím jde, že se mi ukazuje, že se v tom těle nachází schopnosti, které byly zapomenuté. Jo, že tam v těch vnitřních prostorech je tam cirkuluje ohromná síla. No a z toho se mi potom jako dává do souvislosti, že tato síla je to, co jak my jsme tady si definovali pro sebe, souvisí to s láskou. Ta síla, to je láska. My měli, že láska je definice vztahu dvou lidí, většinou teda takhle postavené. A když se zpomalím, otočím tu pozornost dovnitř sebe, začnu tam rozkrývat svoje schopnosti, svoji kapacitu, začnu se dotýkat toho, takový pocit, co je tam připravené, jo? Na co se máme rozpomenout, tak vlastně mi to dává důvěru, že mám takové propojení se svým tělem, že to vím, že je to moje volba, jestli ho mám zdravé nebo oslabené. No, začne se tam ukazovat, jaké jsou úžasné lidské schopnosti, jaký je to dar vděčnosti, soucitu, jo, nebo ten pocit spojení, propojení. Že my, kdybychom si v představě dali možnost se zmenšit na mikroskopickou úroveň nebo na kvantovou úroveň, vidíme to tam spolu, pořád, propojení. No, pak se tam ukazuje ještě jedna věc, která jako z mého pohledu vnímání to úplně otočí. No, ten příběh, který tady žijeme, je to takové poznání, které nás dostane za tu naši osobnost, nevím, za ego. A to je poznání o tom, že to nejhodnotnější, to nejcennější je lidské tělo. Jo, můžete to vyzkoušet. Ráno, když se probudíte, jo, navyklost, hodně silný program, vzorec je, probouzím se, zjišťuju, kde jsem, v jakém prostoru, automaticky mi to vědomí přechází nebo skáče do hlavy, přemýšlím, začínám přemýšlet, co ten den, kde budu, čemu se budu věnovat nebo co budu dělat. Jo, toto, když změním hned od rána, že probouzím se a úplně
Nejdřív ze všeho se spojím s tím nejhodnotnějším, co mám v té chvíli. Už to mám. Spojím se s tím nejhodnotnějším. Tak takový pocit, bych řekla, mi vůbec nedovoluje posouvat se do mentální úrovně. A jak to spojení sílí, tak se mi skrze to ukazuje, že ten vnější svět je odrazem toho mého naladění. Hodně souvisí s tím, v jakých jsem pocitech. A sobě sama dávám možnost jednak si je volit a přes ty pocity, které mají v sobě vysokou vibraci, jo, silný náboj, to je ta vděčnost, to je soulad, harmonie, vnímání krásy, tak přes tyto pocity dávám sama sobě možnost tvořit. Jo? Protože když cítím, že to moje tělo je z energií, v té hloubce toho se dotýkáte, to s tím máte spojení, vnímáte nevyčerpatelné zdroje kreativní síly, začínáte si s tím hrát. Jakou budoucí verzi svého těla vytvořím? Jaké budoucí možnosti? To nejhodnotnější, to nejcennější máme v každé chvíli. Máme. Není to někde venku. To máme k dispozici. A jak to své tělo začneme zase zpátky poznávat? Rozpomínat se, kdo jsme ve skutečnosti? Tak, první, co mi tam přichází, nebudeme potřebovat být nemocní. No, nebudeme potřebovat se trápit, být smutný, litovat se. Programy, které jsme si tady všichni bez výjimky jeden vedle druhého prožili, abychom s tím měli zkušenost. A velmi cennou zkušenost. A teď je takový čas nebo taková příležitost začít se dívat, co má skutečnou sílu.